Dívej, jak mu je fajně. A víš, proč spí zrovna tady? Protože tady dole je díra, z které fouká teplo. Topení. A tady Gerem jako rozplacnutý, dívej. A vždycky čeká na to teplo, až začne tam z té díry foukat. Miláček. A tady Bělucha. Bělucha! Ty čekáš na co? Ty čekáš na co? No, na co čekáš? Enžinek! Ty jsi Enžinek? Enžinkovatý? Jo? Jo, Enžinek, Enžinkovatý? Enžinek! Enžik! Enžinek, Enžinek, Enžinek! Tak vrtíš se s kým? Tak vrtíš? Dívej, jsi zbudila ledvinu, dívej, žarloch stava. Žarloch! No jo, no! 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 No, co?